Úvodem dnešního videoblogu by měl odnést školní filologie. Dostali jsme klíče tady na parkovišti, by někde měla stát. Tak si ji zkusíme otevřít. A tady nám zabliká, že tahle ta Škoda Fabie, měl by to být rok výroby 2012. Po krátkého testu. Takže se podívejte, jak taková Škoda Fabie. O, teď se zamkla. To asi, že jsme nenastoupili. Kažte, no, vidíte, odemkli jsme a nenastoupili. Takže má automatické zamykání. Otevřít. Štítek. O, vypadá ta přístrojová deska. Teď nám tam svítí, kolik kilometrů to má najeto, 27 497. Klíček, ten se zavře takto, šup, a už to informační systém Škoda. Venku nám to ukazuje jeden stupeň, tady vidíme tu ventilaci, a se nám hned rozběhlo, ale to má jednotlivé kontrolky, takže nejsme připoutáni, a taky nám tam svítí, že nemáme, že jsme zatáhli ruční brzdu a můžeme, teď nám to vyplo a můžeme vyjet. Tam je autobus, takže nebudeme spěchat, počkáme, až projede. O, to nám dokonce pípalo, že ten autobus projel. Dobré, dobrá lisička. Musím říct, že se teda v tomhletom autíčku jede docela pohodlně. Dostali jsme ho nezapučeno na hodinku testování. Uvidíme, jak nám to pojede. Když jsme na křižovatce, vezmeme to přes kruháč. Musíme zastavit, protože nám tady jedou auta. Ještě nám tady furt jedou. No tak, můžeme vyrazit. Města je takové malé autíčko velice pohodlné, že se s tím jezdí teda velice pěkně. Je to před námi ten autobus, tady jde nějaké auto, tak musíme počkat. Jsme tam rychlost. Třeba na té palubní desce. Musím říct, že jako jízda, když se podíváte směrem na zrcátka, nemůžu mít žádné připomínky. Teď jsme tam dali i pětku. Ta pětka jede pěkně v pohodě. Koukejte, tady číp dokonce. Pěkně. Když točíme jenom nízké otáčky, tak to není nijak v tom moc. Je
ještě. Tak si ho tady tak zastavím na tomto místě. Rádio, aha. A 12 km běžící upravený tratí. A v ovládá. Lanovky a vleky ve skiareálech Černý důl, Velká Úpa, Svoboda nad Úpou a fungují busové linky mezi areály ski resortu. Informace tradičně na webu skiresort.cz. Máme tu zimní předpověď počasí z Dubaje. Sluníčko. Tak aparatura je docela pohodová, tady vidíte tu automatickou klimu, tady zase knoflíkem můžete regulovat ventilaci, tady je knoflík na teplotu, jinak ty rozmístění těch dalších prvků, klikače, světla jsou tady. Podíváme se, jestli když nám jede motor. Jsem se trošku bouchnul do hlavy, přeci jenom na takový malý auto nejsou zvyklý. Tak světla nám nesvítí, ale svítí nám tady nějaké obrysovky. Tak asi ty obrysovky se rožnou, když zapneme motor. Tak si zkusíme ještě rozsvítit světla. Aha, ty to máme nějaké speciální. A teď už nám to svítí. A ty obrysovky nám zhasly. Teď nevím, jestli je to denní svícení, nebo jestli to je že se podívejte na tu Fabii takhle na parkovišti. Vypadá poměrně hezky. A co se týče tady vzadu, koukám, že to až tak super není, ale vidím, že tady mají i loketní opěrku, ale tu asi nepoužívají, protože by tam moc zavazela. Už vidím, to sedadlo je hodně vepředu. Je to takové trošku stísněné, ale tak je to trošku menší auto. Když jsme posledně testovali ten Hyundai Atos, tak ten mě teda připadal větší, ale zase nechci nějaké zbuzovat vášně. Škoda Hyundai, tak to bych jako nechtěl, ale jako přijde mě to docela hodně malé. I ten Golf, co jsem testoval, byl teda poměrně prostornější. Anténku to má trošku kratší, ale to je výhoda. Aspoň nemusíte projíždět myčkou a nemusíte nic sundávat. Takže teď bychom si zkusili ještě zase takovou malou projišťku. Dneska je hezké počasí. Aha. Šel tam pán vzadu, tak nám to ukázalo docela dobře. To se mi docela líbilo. Protože při tom couvání se vždycky něco může přihodit. Tady jde pán, ten nám dává přednost, takže můžeme akceleraci
jako jede hezky autíčko. A i ta teplota se nám tady pěkně, když jsem dal ventilátor na minimum a venku je docela chladno, poměrně docela zahrává. Mám pocit, že mám hlavu přímo u stropu, což jsem zatím u těch aut takto neměl. Ale zase mám takový vyšší poses, tak bych neřekl, že by to nepadlo do ruky. Jede to hezky. Salonu jako nové, takže to není žádné bazarové auto. Takže se vracíme tady zpátky k nám. Dnešní testovací krátké jízdy. Parkoviště. Vypneme. Píše nám tady respektujte zamykání. Aby jsme tady asi měli ještě nějaké přídavné zamykání, to je asi zde. To má asi nějaké speciální, ale to teď nebudeme využívat. Je teda poslední, no, zrovna teď vidíte při tom vystupování, že musím dávat pozor na tomu hlavu, těsně tady u toho, to je poněkud. A teď nám svítí, že jsme nechali rozsvícené světla, tak vypneme světla, ukazuje nám to otevřené dveře. Klíček zacvakneme, tady zamkneme, je on se ještě zamčený i kufr. Říká nám to tady dnešní videoblog, končil se Škodou Fabii po krátkém testu. Se loučíme, zase někdy možná něco natočím. Tak se mějte.